Uctivě, dobrý večer, dámy a pánové, děkuji. Děkuji, uctivě. Dobrý večer, přeji vám krásný začátek konce léta. Doufám, že jste se dobře zrekreovali, nebo vás možná ještě rekreace čeká. Já jsem si odpočal výborně a na výzvu prezidenta republiky jsem se taky vyzbrojil. On řekl, že bychom se měli ozbrojit, já jsem to udělal, dal jsem do toho dost peněz, takže jsem si udělal i takový kulometný hnízdo. Samozřejmě zase ne takovou parádu, jako udělal ten Konvička na Staromáku, to zase tak daleko ještě nejsem. Ten měl kliku, že to dělal tady, kdyby to udělal v kterýmkoliv západoevropském městě, tak mu upálili hlavu, ale u nás je ta policie taková tuhá. A druhá věc je, znáte tu pohádku o pasáčkovi vepřů, tam pak, když přijde opravdu terorista, tak budou všichni říkat, zase Konvička blbne. No a teďko já jsem takhle vyzbrojený, ale nevím na koho, protože já sleduju ty stavy uprchlíků, jak nám přibývají. Oni přibývají. Neměli jsme nic a teď už je jich tady 12. A stojí to prachy, jsem koukal. 15 tisíc jeden měsíčně, čili za rok 180 tisíc. Co teda přibývá ještě víc než uprchlíci, jsou úředníci. Těch přibylo 13 tisíc. A to nevadí, ty jsou naši, že jo. To si rádi zaplatíme. To jsme my. Pak mě baví, že snižují tu rychlost aut ve městě. Teď je to Praha 5, Praha 7, 30 kilometrů. A prý to bude celá Praha. Ale díval jsem se, to je evropský trend. Ono je to prý opravdu bezpečnější, no to věřím, protože ve 30 někoho porazit už je skoro umění. To nestihnete v podstatě. Ale... Já myslím, že to bude tak, že auta budou opravdu jenom na výjíždku. Mám čas, tak si půjdu za rejdi. Protože pokud budete spěchat, vezmete si radši svoje nohy. To bude určitě rychlejší. No nicméně, jestliže je to užitečný, jak jsem se dočet, že je míň úrazů a ty zranění nejsou tak velký, no tak to přijmete. Takže dámy a pánové, hezký konec léta, ještě hezčí podzim a pak přijde nádherná zima.